Španělská Milena Kopelentová vytvořila na bernavském mítinku nový světový rekord na nejprestižnější ženské trati. Vytrvalostní závod na 1,5 metru vyhrála v čase 1,2 vteřiny. Výkonu předcházela důkladná příprava závodnice i jejího realizačního týmu. A výkon rozhodně nemůže snížit rozhořčený výrok servismana konkurenčního družství. Víte co, já hlavně nechápu, jak ta ženská mohla projít antidopingovou kontrolu. Nejmenovaný zdroj připouští, že reprezentantka před závodem požila plzeňské pivo, které, jak sama tvrdí, formuje její postavu i výkony. To však není na oficiálním seznamu nepovolených látek. Tam ty hulky jsou předsjezdový a tam ty posjezdový. Záběry ze závodu nadchly našeho reportéra do té míry, že Milena byla jednomyslně označena jako borec nakonec a dostává od nás palec nahoru.